Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa. Tento měsíc jsem přečetl knížku, která se jmenuje Doom Fury, kterou napsala Madeleine Rouxová. A tady v úvodu je napsáno, že je autorkou bestselleru Asylum. Já vám ukážu ještě zadní přebal. Tady jsou na zadním přebalu lákadla. Já bych tuto knížku hodnotil na 3,5 hvězdičky na 70%. Příběh se odehrává v Anglii v roce 1810 a tato knížka patří do kategorie gotických hororů. Hlavní postavou je Luisa, která jednoho dne potká starou ženu a ta žena jí nabídne, že může u ní pracovat jako služebná. Luisa s tím souhlasí. Ten dům se jmenuje Cold Hostel House. A Luisa tam se seznamuje také s majitelem toho penzionu, který se jmenuje pán Morningside. Já můžu prozradit, není to žádný spoiler, že tento pán je ďábel. Tato informace se nachází hned v druhé větě na začátku knížky. Jsou tam v tom penzionu ubytováni další hosté a budou se tam dít různé věci. Takže v té knize se dočteme, jsou tam různí duchové, vyskytují se tam různé další postavy. V tom penzionu se také vyskytuje kluk, který se jmenuje Lee, a ta Luisa si tohoto kluka oblíbí. Někdy, nebo v knize, jsou členěny také kapitoly, které se jmenují vzácné mýty a legendy, které sepsal pán Morningside. Takže to si myslím, že bylo fajn, bylo to takové oživení té knížky. Já jsem se moc u této knížky nebál, bylo to tak akorát, bylo to přiměřené. Takže já si myslím, že knížka spíše osloví mladší čtenáře. Mě třeba některé úseky bavily více, některé části mě třeba až tak moc nebavily. Závěr knížky je zajímavý. Takže bude to trilogie. Já se rozhodnu, jestli tedy, pokud vyjde druhá část této série, jestli budu číst. Mě by zajímalo asi, jak se to bude dál vyvíjet ten příběh. Jak se budou vyvíjet další postavy hlavní. Ale že bych byl úplně nadšený z této knížky, že bych na tuto knížku jásal, že bych jí dal 100%, tak to ne. Myslím si, u mě teda 3,5 hvězdičky. Co oceňuji na knížce, jsou nádherné ilustrace, takže každá kapitola je takhle rozdělena takovým modrým předělem a vyskytují se tu i fotografie, které nám navozují tu atmosféru, takže knížka tou atmosférou je vhodná i do takového deštivého, pošmurného počasí, nebo i když sněží. Myslím si, že to navodí tu správnou atmosféru. Takže po grafické stránce je pěkně zpracována. Já jsem v této knižce nalezl zase nějaké pravopisné chyby. Našel jsem tam také, myslím si, že u určitého slova nebo sousloví myslím si, že by mělo být jinak. A to, mám to tady napsáno, ale musím to najít. A už to nenajdu. Tak, mám. Tam je třeba napsáno koňské stání a já bych zvolil
koňská stáj, takže to mi tam moc nesedělo. A někdy a jedno souvětí je nedokončené, takže to zase byly takové drobnosti, ale zase by si na to, kdo vydává tuto knižku, měli dávat pozor, aby to bylo pokud možno v pořádku. Takže, kdo nečetl a chce vyzkoušet, tak není to špatná volba, ale za mě, jak jsem řekl, takový průměr 70%. Mějte se fajn, ahoj.